Nový Brotalk má 7,5 minuty, což je na takovou aktualizaci celkem hodně. Pojďme si to spolu proto projet zrychleně a v češtině. Dejte like, odběr, sdílejte, jdeme na to. Nová 13. sezóna ponese název Deep Sea Brawl. O Brawl Pass na tuto sezónu mimochodem dělám giveaway na svém Instagramu. Je to podvodní paintball arena a domov nového chromatického brawlera Otise. Otis je tajemné monstrum žijící v hlubinách Star Parku. Dělá ho šťastný malovat grafity na každou stěnu, co vidí. Ze svých chapadel střílí 3 paintball koule. Jeho superabilitka zruší oponentovi každou jeho abilitku, co má, takže všechen damage, heal, gadget, star power a tak dále. Jdeme na nové skiny. Scartooth Cold a Paraotis v Brawl Passu, Coral Bell a Octofang za gemy. O Octofanga teď by the way bude dost giveaway, nejspíš převážně na Twitteru. Postal Brock v Power League, nový Supercell make skin DJ Ems. A teďka tady spousty nových line skinů. Edgar Tata, Raz Chimmy, Bibi RJ, Sandy Koya, Jackie Cookie, Bullmang a Tikshuki. Koupení jakéhokoliv skinu vám dá nový pin, profile picture a možnost koupit spray. Nový mod Hunters. Bude to solo mod pro 10 hráčů z Power Cube jako showdown. Vyhraje ten, kdo dá první 6 killů, zkrátka něco jako Wipeout in v sole. Přijdou nové club questy. Jeden týden bude club league a druhý budou club questy. Čím víc questů uděláte, tím víc club coinů dostanete. Když budete questy plnit s clubmatey, budete je mít o dost rychleji. V Power League konečně bude možnost navrhnout svým teammateům brawlera. Druhý mod, Mystery mod, což vlastně samo sobě ani není mod, ale když v něm zapnete hru, prostě vám to vybere náhodný mob a náhodnou mapu. Dále tady je takový perry update, nový remodel, bude mít menší range, rychlejší střely, větší coin splash, její kanon bude ukazovat, kam jeho střely letí, dostane nový gadget, při kterém může hitovat svůj kanon, aby udělala splash, a její druhá star power už nebude star power, ale bude to mít defaultně, tím pádem přijde i nová star power na penny. Bude o dost víc challenge, některé budou víckrát za rok. Za 10. výročí Heyday a Clash of Clans dostaneme zdarma Heyday pin a za splnění nějakého questu dostaneme Clash of Clans pin a z challenge pro spray dostaneme i Barbarian Bula, pokud nemáte. A trochu se sníží hodnota sprayu, možná trochu víc, takže pokud jste nějaké kupovali, dostanete nějaké gemy na zpátek. To by bylo vše, napište mi do komentářů váš názor na update, za mě popravdě nic moc. Dejte odběr, já se s vámi loučím a u dalšího videa ahoj.